Je to zde hezké. Líbí se ti tu? Můžeš si zde představovat, co se ti zlíbí. Jak tě to napadne? Seženu ti nějakou služku. Ne, to není třeba. Já to zvládnu sama. Ne. Nechci, aby ses unavoval. Chci tě mít pořád stejně krásnou. Jdeme do pokoje. Počkej, a co přípitek? Jo. Měli bychom si měli. Připijím na naše manželství. Připijím z radosti, že jsi moje žena. Nevypijí vše na důkaz toho, že moje láska je bezedná. Jdeme. Tak mi tu sklenici ještě musíš podat. Jo. Všechen stesk po dolbu jsem zapila. A odhodila. Mám tě ráda. Miluju tě. Jdeme. Pane. Co? Stalo se něco? Ne. Tak pojďme do pokoje. Proč mi nevítá i tvůj bratr? Nevím. Nebyl na svatbě a není tady ani teď. Je snad mi rád, že jsme se vzali. Co je mi potom? Myslíš si o mě něco špatného? Já bych si s ním... Štěpáne, posloucháš mě? Pojďme do pokoje. Co když si o mě myslí něco špatného? Já bych si s ním asi měla promluvit. Co když... Jsem tak strašně ráda, že tě potkávám. Ambroži. Nevšímej si ho. Je to Ambrož. Nemá ženy rád. Za to já jsem do ženských jak divej. Ale já tady s ním budu bydlet. Bojím se. Nemusíš se ničeho bát. Já tě ochráním. Ale mě to trápí. Já nejsem zvyklá, že mě někdo nemá rád. Ať tě všichni klidně nenávidí. Jenom když já tě miluju. Nedivím se, že je sám. Má opravdu tak nelaskavé srdce, anebo jenom zatrpl po nějakém zklamání? Je takový! Já jsem si myslela, že když se u mě setká se srdečností, tak tomu prostě neodolá. Nebudeme se už bavit o mém bratrovi. Promiň, Štěpáne, ale já mám pocit, jako kdybych měla v domě nepřítele. Pojď. Vyženu ti ty chmury z hlavek. Já mám strach. Říkám naposledy, že Ambrož úplně neškodný a už o něm nebudeme mluvit. Ale já nemám na mysli Ambrože. Evo. Promiň, já... celá se přes. Jenom udělám svou práci a zase půjdu. Co tady dělá? Uklízí po tobě střepy. Co tady dělá? Mařička? Ano, Mařička. Je to naše nová služka. Bude ti pomáhat. Myslela jsem, že jste ji vyhnali. Jo, to byl jenom takový žert. Štěpán? Sloužím Ambrožu. Chce mě tu. Budeš si muset zvyknout. Já tady nechci. Na tobě ale nezáleží. Jsem teď Ambrožova snoubenka. To není pravda! Ne! Lžeš! Ambrož přece nikoho nechtěl. Štěpáne. Ambrož ji tady chce. Ale ona je... Děvka. Kurva. Čarodějnice. Mrcha. Zůstane tady! Běž pryč, Mařičko. Kdyby ses v noci cítil sám, víš, kde mě najdeš.